Dobrý den, děti. Vítám vás u našeho dalšího videa, tentokrát už 14. Dneska se budeme zaobírat matematikou, ale ještě než k ní dojdeme, dovolte mi, abych vám předala pozdrav a takové rozveselení od Bruna, které mě moc potěšilo, protože mě včera tedy poslal video do mailu a já jsem se moc zasmála. Takže plním slib a Bruno, máš slovo. Dobrý den, paní učitelko. Já jsem vám v této těžké době chtěl takový pozdrav udělat. A tak jsem vám napsal pár vtipů. Učitelka se otočí a začne křičet. Kdo se to pořád otáčí? Země, odpoví Pepíček. Učitelka se naštve. Kdo to řekl? Galileo Galilei, odpoví Pepíček. A teď vám přečtu druhý vtip. Pepíčku, řekni dvě zájména. Kdo? Já. Výborně, Pepíčku. Táta mi poradil, ať si napíšu svůj vlastní rozvrh. A teď vám ho popíšu. Tady to jsou dny a tady to jsou hodiny. Tady mám, tady to je video a tady mám pomáhat mamce nebo tátovi. A ostatní jsou předměty. Nashledanou, paní učitelko. Tak děkujeme Brunovi, zasmála jsem se moc a určitě mi vtipy zvedly náladu. Chválím ho také, nejen jeho, ale i tatínka, za krásně vytvořený domácí rozvrh. Tak to má být. A pak mi povyprávíte i tatínek, i Bruno, i maminka, jak tedy to šlo, jak to Bruno plnil. To jsem zvědavá. No a teď ještě bych ukázala děti do kamery práce, které mi přišly a líbily se mi moc. Takže ukazuji práci Marka, jeho samostatné práce. Měli jste z minulé hodiny slovní úlohu. Takže Marku, jsi hodnocen krásně, všechno dobře, zápis, výpočet i odpověď, odpověď velké písmenko na konci, tečka, věta, oznamovací, znázornění, tak to má být. Dále Bruno. Bruno si napsal do normálního sešitu, výpočet má dobře, chválím i zápis, hodnotím také jedničkou, ale Bruno, oprav si, každá věta začíná jakým písmenkem a končí nějakým znaménkem, v našem případě odpověď, tedy věta oznamovací tečkou, takže si jenom oprav. A než začneme děti pracovat, podíváme se, jak měla vypadat tedy vaše samostatná práce. Kdo mi poslal, poslal, tomu jsem také odepsala. Kdo ne, tak si zkontroluje doma, zahraje si na pana učitele a svoji práci ohodnotí. Tak, měli jste slovní úlohu, slízátky. Někdo si je tam nakreslil, někdo si vytiskl tu slovní úlohu. Měli jste nejdříve znázornit. Takže paní učitelka rozdávala lízátka děti po dvou. Takže zakroužkovali jste vždycky po dvou lízátkách a vymyslet podle toho znázornění příklad. Tak, paní učitelka měla 10 lízátek, rozdala po dvou a příklad tedy zněl 10 děleno dvěma rovná se 5. 10 děleno dvěma rovná se 5. Odpověď. Kolik dětí se dnes snažilo? Dnes se snažilo 5 dětí. Kdo to takto měl? Zkontroluje si, protože podle skupinek vyšlo opravdu výsledek 5.
Můžete si napsat jedničku, mám z vás radost. Komu se to nepovedlo, nevadí, budeme si to procvičovat i nadále. A to si procvičíme právě teď. Vezměte si svůj pracovní sešit na straně 19, připravte si penál, obyčejnou tušku nebo pero a připravte i pastelky, budeme s nimi pracovat. Tak, já natočím doprostřed a jdeme na to. Takže strana 19, děti, a podíváme se na cvičení druhé. To máme společně připravené na tabuli. V prvním sloupečku máme příklady na dělení. 12 děleno dvěma. Vezměte si pastelku, která se vám líbí, já si beru fixu a co budeme dělat? Když máme početní úkon děleno, budeme ten počet, ten celkový počet dělit neboli rozdělovat. Víte, že vám toto slovíčko napovídá. Tak jdeme na to. Máme rozdělovat po kolika? Po dvou. Takže první v řádečku máte srdíčka. Rozdělte srdíčka do skupinek po dvou. A kolikže vám těch skupinek vyšlo? 12 děleno dvěmi rovná se 6. Ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 skupinek. Napíšeme výsledek, kterému říkáme podíl. To si zopakujeme na zapamatování. Ano, první číslo dělenec, děleno. Početní úkon, dělitel rovná se podíl. No a my si zopakujeme, že opačným početním úkonem dělení je násobení. A já vám teď prozradím, že když si budeme chtít zkontrolovat příklad na dělení, tak použijeme právě ten opačný početní úkon, neboli násobení, a tak lehce zjistím, zda jsem počítal správně. Jdeme na to. Kolikže nám tady vyšlo těch skupinek a ten výsledek? No 6, paní učitelko. Takže mám 6 skupinek po dvou. 6 skupinek po dvou. A počítám 6x2. Kolikže vám to vyšlo? No mělo by vám to být právě těch 12. A musí, protože to je správně. Zopakujeme si názvy cifer při násobení. První cifra činitel krát činitel rovná se součin. A součin, tento výsledek, se rovná dělenci, tudíž mám kontrolu, že jsem počítal správně. Jdeme na druhý řádek. Na druhém řádku, děti, máte hvězdičky. Pojďte mi je zase rozdělit po dvou. Vezměte si pastelku, která se vám nejvíce líbí a jdeme na to. Tak, a já už taky kroužkuju po dvou. No tady těch hvězdiček máme vícero. Kolikže jich tady máme? No 20 je. Kolikže nám vyšlo děti těch skupinek, když jste teď zakroužkovali? Už mi to tam říkejte u obrazovky. Mně, tady jsem na dálku. Tak kolikže skupinek? 10. Ano. To je náš výsledek. No a my si uděláme zkoušku, zda nám to vyšlo správně. Užijeme příklad. 10 skupinek po dvou. 10x2. To nemusím ani počítat. Poslední číslo
v naší číselné řadě násobků dvou je 20. 20. Vidíme, že je to také ten dělenec, vidíme, je to v pořádku. Tak, dopište si tento příklad do třetího toho sloupečku, ano, příklad i s výsledkem. Kdo to má, připraví si klidně jinou pastelku, dneska si vlastně jen tak hrajeme. A můžeme se dát do kroužkování kytiček na třetím řádku. Tady máme jenom dvě kytičky. To bude jednoduché, kolik, že jsem udělala skupiny? No jednu, paní učitelko, ano. Dopíšeme výsledek. Dvě děleno dvěmi rovná se jedna. Je tady jenom jedna dvojice těch kytiček. No ale teď už tam nemáme seřazeno v tom třetím sloupečku příkladek. Tak pojďte mi poradit, jaký já mám vybrat. Tak. Mám jenom jednu skupinku. Jaký mám vybrat? Řekněte mi stop. Stop! Teďka každý měl zakřičet. Tak. Takže píšeme, děti, do třetího sloupečku příklad zkoušky jednoukrát dvě. A to se nám rovná, kolik to je jednoduché, mám jenom jednu dvojku a to je dvě. Zkontrolujeme, zda je nám to vyšlo, jestli je dělenec stejný s naším součinem. Ano, ano, je tady dvojka, vyšla nám. Jdeme na další řádeček, to nám to jde dneska hezky. Kde máte tuštičky? Takže, zase pastelku, jdeme na to. Rozdělte mi tuštičky do skupinek po dvou. Pracujeme zde společně, ničeho se nebojte, je to jednoduché. Zakroužkujte a už na mě křičte, kolik nám tam vyšlo skupiny. 14 děleno dvěma. Já jsem rozdělila 14 tuštiček po dvou. A vyšlo nám to kolik? 7. Ano, výsledek můžu podtrhnout. A pojďte mi poradit, jaký příklad na zkoušku já vyberu z těch mých vzadu. Opakem dělení je násobení, tak říkejte stop. Mám tam 7 skupinek. Teď jsem měla zastavit, vidíte, 7x2, ano, 7 skupinek tam mám. A pojďte mi už spočítat, to je jednoduché, 7x2 rovná se 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, ano. Tak. A zkontrolujeme, paní učitelko, vyšlo mi to, protože 7x2 je 14, součin je 14 a náš dělenec je také 14, tak jsem počítal správně. Tak. Jdeme na další řádek na letadla. Tak. Rozdělte mi, děti, 8 letadel po dvou. Vezmi si zase barvičku, která se ti nejvíce líbí. No a kolik nám vzniklo skupinek? Už dávno na mě křičíte, že to je 4, ano. Tak, dopište výsledek. Neboli podíl, 8 děleno dvěma rovná se 4. Mám 4 skupinky, paní učitelko, po dvou. No a jakou kartičku vyberu na zkoušku? Jakou? No tam, kde je ta 4, vidíte? 4x2 a kolik pak to máme? Rovná se 8. Součin nám vyšel 8, zkontrolujeme, ano, je to tak, můžu pokračovat dál.
Nevím, zda znáte, ale my už jsme si od nich také povídali o takových těch starodávnějších věcech, o takových věcech retro. Dneska má každý mobil, ale dříve i já doma jsem měla děti takovýto telefon se sluchátkem, možná z filmu a možná to už ještě znáte, viděli jste ve filmu, nebo možná některá babička ještě má schovaný takový telefon retro. No a my tam máme právě v tom šestém řádku ty telefony natištěné. Já jsem je tady nakreslila. Pojďte mi ty retro telefony rozdělit do skupinek po dvou. Vezměte si barvičku, která se vám líbí, já si ji zase vyměním, ať to má trošku jiné a jedeme. Tak já dva telefonky dám do skupinky, další dva, takto, až do konce. Mám tady dohromady 16 telefonů, 16. Rozdělila jsem je po dvou. A kolik mi těch skupinek vyšlo, děti? Osm skupinek. Tak, dobře. To by vypočítalo dítě i ze školky, vidíte. Když takhle budu ťukat, tak určitě do deseti. I vy v první třídě, je to velmi jednoduché, ničeho se nebojte. No takže 16 děleno dvěma rovná se 8. A teď příklad na zkoušku. Pojďte mi vybrat kartičku. Je to tato kartička? Tolik mi skupinek nevyšlo. Je to tato? Je to tato? Vyšlo 8 skupinek? Ano, vyšel, paní učitelko, tak příklad na zkoušku bude 8x 2. A vypočítáme 8x 2 rovná se, říkej si tu řadu klidně za sebou, někdo už umí naspaměť, už se mu to vštípilo do té hlavičky, že to je 16. Tak. Jdeme na sedmý řádek. Na sedmém řádku máme obálky. Kolikže obálek tam máme? 4. Máme je rozdělit po dvou. Beru fixu, vy pastelku a už kroužkujeme. Tak, kolikže mi skupinek vyšlo? No velmi jednoduše, 2, paní učitelko. Ano, mám tady 2 skupinky po dvou. A jdeme hledat příklad na zkoušku. Vyšlo mi 9 skupinek? Ne. 3? Ne. 2? Ano. Takže píšeme příklad 2x2. A to se rovná kolik? 2, 4, 2 dvojky za sebou, 4. Paní učitelko, vyšla nám ta 4 tady v součinu a tady na začátku v dělenci máme zkontrolováno, vyšlo, máme v pořádku a můžeme pokračovat dál. Tak, vezmu si další barvičku, vytáhneme trošku. Víš, vidíte hezky. Máme zde příklad 18 děleno dvěma. Je zde 18 kytiček, podívejte, červených 18 kytiček. Pojďte mi je rozdělit, každému rozdělíme po dvou. Až přijdeme do třídy, budeme si dělit. Už jsem si pro vás připravila takové koníčky a hračky a budeme si to dělat prakticky. Teď můžete i doma si svoje hračky klidně rozdělit a procvičit. Tady rozdělíme děti kytičky, pojďte na to. Já už taky rozděluju do skupinek po dvou. Tak. Měla jsem 18 kytiček, rozdělila jsem po dvou. Kolik vám vyšlo děti těch skupinek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano.
9 skupinek nám vyšlo, no a my už víme, jak na to, tak rychle mi vyberte příklad zkouškový, opakem dělení násobení, kde mám 9 skupinek po dvou, už to vidíte určitě, ano, 9 skupinek po dvou. A když si to hezky spočítáte, nejenom, že to opíšu, ne, počítej si to v hlavě, protože nejenom, že to tady děláš s paní učitelkou a že na to třeba řešíš, to ne. Musíme to trénovat, děti, aby se nám to do té hlavičky hezky zaštípilo. Tak pojďte. Máme 9×2, opakem dělení násobení, jdu jakoby naspátek a už počítejte po dvou, kolik vám to vyjde. Komu vyjde 18, počítal dobře. A jdeme na předposlední příklad. Tam máme nějaké zelené 4 lístky. Pokusila jsem se je nakreslit tak, jak to máte v pracovním sešitě. No, máme jich tady méně, máme jich 6. Rozdělte mi 4 lístky, zase po dvou. Tak, jdeme na to. Teď to bude jednodušší. Vyšlo mi méně skupinek. A kolikže skupinek mi vyšlo, když jsem rozdělila po dvou? 1, 2, 3. 3 skupinky. Takže příklad 6 děleno 2 rovná se 3. No a tak vy už víte, jaký příklad vyberete. Vyjďte na zkoušku. Opačný dělení, zase násobení. 3 skupinky po dvou. No a kdo si hezky spočítá, nejenom, že to opíše, ale 2, 4, 6, ano, hezky si to řekne, tak mu vyjde výsledek 6. A potom teprve zkontroluje 6, 6, souhlasí, můžu pokračovat dál. Tak, no a poslední příklad, který nás tady v tom cvičení čeká, je příklad 10 děleno 2. Máme zde 10 vloček. Pojďte, rozdělte mi je po dvou. Tak. Já taky už rozděluji. Tak, a kolik nám vyjde skupinek? Kdo krásně zvýraznil tedy ty skupinky a správně to znázornil, tak mu vyšlo 5 skupinek. No a příklad na zkoušku je 5×2. Příklad, který nám tam zbyl. Tak, a vy si ho dopočítejte. 5×2. 5 dvojek za sebou, že se to rovná 10. Tak, vidíte, jak jste šikulky. Zvládli jsme celé cvičení. No a teď vám ukážu, co si uděláte, děti, doma. Tak. Doma, děti, si vypočítáte cvičení 4. Není to nic těžkého. Víme, že 2 děleno 2 rovná se 1. Opačný početní úkon dělení, že je násobení, jdeme odzadu. 1×2 rovná se 2. Druhý příklad ještě ukážeme. 12 děleno 2. Spočítáme, kolik skupinek bych udělala, kdybych rozdělila 12. Vyjde mi 6. A opakem dělení je násobení, jdeme odzadu a vymyslíme příklad. 6×2 rovná se 12. Tak, tuto tabulku si dokončíte sami. Věřím, že to zvládnete. No a tady už jenom nahoře doplníte výsledky podle toho našeho cvičení 2. Ano,
Tak zde u těch děle, u těch příkladů na dělení vyplníte výsledky. Tak, věřím, že to zvládnete levou zadní. No a co nás čeká teď, aby to nebylo pouze takové jenom vyplňování pracovního sešitu, vymyslela jsem si pro vás jednu soutěž. Děti, tuto soutěž si můžete zahrát s maminkou, s tatínkem, s babičkou, s dědečkem nebo se svým sourozencem, starším, aby už viděl příkladky na násobení. Se mnou tady hraje červánková víla, kterou máme ve třídě, a skřítek školníček. O něm psal Kubík, viď Kubíku? O tom školníčkovi, o skřítečkách, o kterých jsme si tady vyprávěli. On je tady u nás ve třídě. Chtěli se mnou hrát, dobře, já jsem si je tady připravila. Budete k této hře potřebovat papír, pero, pastelku, ale stačí tuška klidně, tuška nebo pero, a pět čísel násobku třech. Takže udělejte si pět čtverečků a napište si do nich pět čísel násobků, dneska jsem vymyslela trojku. Teď jsme dělali s dvojkou, pracovali násobky dvou a dělili jsme dvěmi, ale my už máme i násobilku třech. No a jak si to hezky zábavně procvičit, to teď uvidíte. Takže Víla Červánková si připravila tady přes noc, než jsem přišla do práce, pět obdélníčků z čísly. Ta čísla si vymyslela 21, 0, 6, 3 a 27. Školníček teď neposlouchá. Zacpe si uši. To jako, že školníček to neví. No a skřítiček si zase připravil jiná čísla. Musí to být čísla násobku třech. Teď vám to připomínám jenom, ano? Takže pět čísel si napište. No a ten, kdo s vámi bude hrát, dneska vám to ukazuji já, příště to může být třeba maminka nebo taťka, bude říkat příklady násobilky třech. A jestli vám vyjde výsledek, ten, který máte mezi těmi číslíčky právě vy napsaný před sebou, tak si ten výsledek škrtněte. Ukážeme si teď. Vzala jsem si příklad do ruky, školníček ani červánková víla je nevidí a já říkám příklad 1 × 3. Spočítej si, jestli někdo z vás máte výsledek na tento příklad, škrtněte si ho. Víla tady tu trojku má. Takže Víla si vezme pero a tak to si škrtne. Ona tam tu trojku měla. Jdu dál. Říkám příklad 9 × 3. Spočítej si 9 trojek za sebou. Jestli tam máš číslo 27, jako naše Víla, škrtni. Školníček nemá 27, nemůže škrtat. Jdeme dál. Ukazuji další číslo. 8 × 3. Spočítej si 8 trojek za sebou. Kolik to je? No a komu vyšel výsledek správný 24? Tak se podívejte do těch svých čísel, kdo ho tam máte, a škrtnu. Jdeme dál. Ukazuji další příklad. 3 × 3. Spočítejte v hlavě, podívej na svá číslička. A kdo tam má číslici 9? Tak si tý škrtne. A tady jí má školníček 9, tak škrtáme.
Další příklad. 2 × 3. Spočítej si, že to je 6. A kdo má u sebe tu 6? Zakrývejte si to před tím druhým hráčem. Ano. No, tady ji mají v našem případě jak víla, tak i školníček. Škrtáme. To jsem zvědavá, kdo to bude mít první všechno seškrtané. Další příklad. 5 × 3. Spočítejte si, jestli tam někdo máte 15. Tady v našem případě nemá nikdo. Jestli vy tam máte, škrtněte si. Další příklad. 4 × 3. Rovná se, kdo pak ji tady má, jestli školníček nebo víla. 4 × 3, 12, ano. Takže školníček skříteček škrtá, už má 4 čísla škrtnuté. Tak jdeme dál. 7 × 3. Dvacet jedničku má víla. Škrtáme 21. U víly, no je to 4, 4. Teď hold, jaký příklad přijde? Nemám to přichystané a mám příklad tento. 10 × 3. A to víme, že je velmi jednoduché. 30. A školníček už křičí bingo! Pan učitelko, já mám všechna čísla seškrtaná. Kdežto u víly červánkové nám tam zbyla 0. Hold, ten příklad nepřišel, nedá se nic dělat. Ale školníček měl ve hře štěstí. Takže si může zapsat nějaké budíky, můžete si zahrát s mamkou, s tatkou, s babičkou, hlavně abyste byli alespoň 3 hráči. 2 si spolu naproti sobě napíší ta čísla, 3. bude říkat příklady, ten je nezávislý, no a vy budete seškrtávat si výsledky. Tím si to dětičky procvičíte, zahrajete s mamkou, s taťkou hru. Hra se jmenuje Bingo a je to zase něco nového, aby vám ten čas doma trošičku utekl. 14. video dětí je za námi. Mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Mějte se hezky, opatrujte se. Mám vás ráda. Naschledanou, děti.